Začínají odpolední televizní noviny. Hezký den. Záhadnou vraždu 18-leté dívky vyšetřuje jihočeská policie. Dívka byla nalezena ve stanu u Borových Lad. David Rád byl znovu na výletě z litoměřické vazební věznice. Už podruhé během tohoto týdne se podíval do Poslanecké sněmovny. Poslanci dnes podruhé kývli na žádost o vydání Davida Ráta k trestnímu stíhání. Poslanec ve vazbě se hájil před kolegy hodinu a čtvrt. Jeho projev byl plný urážek a sebelítosti. Nebál se dokonce přirovnat k Václavu Havlovi nebo dokonce Ježíši Kristu. A teď jedna dobrá zpráva. Ani po prvním školním týdnu se s námi léto ještě nerozloučí, právě naopak. Předpověď slibuje teplý a slunečný víkend. Nevylučuje dokonce ani návrat tropických teplot. Případ zvrhlého lékaře Jaroslava Bartáka měl dnes u soudu další emotivní pokračování. O jeho násilných sexuálních praktikách dnes vypovídala klíčová svědkyně. V soudní síni se dokonce několikrát rozplakala. Více už za okamžik v odpoledních televizních novinách. Stále větších rozměrů nabývá v Havířově případ jedovatého alkoholu, kvůli kterému během posledních několika dnů zemřeli v Havířově dva lidé a další bojují o život v havířovské nemocnici. Přes 3 hodiny dnes u soudu vypovídala klíčová svědkyně v případu obžalovaného lékaře Jaroslava Bartáka. Žena podrobně popisovala, jak jí Barták ubližoval vloni na služební cestě na Filipínách. Západočeská policie pátrá po pachateli, který v polovině srpna střílel na osobní vlak blízko Rokycan. Kriminalisté mají k dispozici i kulku ze střelné zbraně. Ředitel Národního divadla Ondřej Černý dnes ve své funkci skončil. Odvolala ho ministryně kultury. Dnes je to přesně rok, co se v ruské Jaroslavli při startu zřítilo letadlo s hokejisty místního týmu Lokomotiv. Mezi oběťmi byli i čeští hokejisté Jan Marek, Karel Rachunek a Josef Vašíček. V Jindřichově Hradci, ve Zlíně a v Havlíčkově Brodě, tedy v městech, odkud hokejisté pocházejí, na ně lidé vzpomínali. Neštěstí se odehrálo dopoledne ve firmě na likvidaci odpadů v Sezemicích na Pardubicku. Velmi dusno je teď v soutěži Masterchef, a to kvůli soutěžícímu Pavlu Dudovi, jehož příběh boje s rakovinou zaujal celé Česko. Porota musela volat jeho rodičům. Proč? To se dočtete na Prásk TV. Ode mě vše, užijte si krásný víkend a naviděnou v neděli.